Tak dobré odpoledne. V té dnešní přednášce bychom si spolu měli povídat o složení intracelulární tekutiny, zároveň s tím částečně o složení extracelulární tekutiny, o některých jevech, které nastávají na rozhraní těchto dvou typů tekutin. A ve druhé části přednášky si řekneme něco trochu více o pH a pufrech a jejich fyziologických funkcích. Jo, děkuju. Jejich fyziologických funkcích v buňce a v organismu. Ta dnešní přednáška bude z velké části navazovat na to, co většina z vás už ví a zná ze střední školy, z gymnázia nebo jinde. Zároveň chápu, že někteří z vás třeba nestudovali tyhle ty věci úplně do hloubky, takže se budu snažit i třeba věci, které někteří dobře znají, tak je znova vysvětlit a detailněji vysvětlit. Měli bychom na tu přednášku mít relativně dost času, takže se vůbec nebojte ptát se ve chvíli, kdy třeba zjistíte, že vám to úplně jasné není. Takže neměli bychom být úplně v časovém stresu. Ptejte se. Tak, podíváme-li se, už to video projelo, což nemělo, ale bohužel se to stalo. Když se bavíme o složení intracelulární tekutiny, nebo když se bavíme o tom, jaká je situace uvnitř savčí buňky, já budu s dovolením používat tu zelenou tabuli, protože si myslím, že to je líp vidět, ale když tak pak řekněte, by ne. Tak když se podíváme na savčí buňku, ale nejenom savčí samozřejmě, ale klasicky, tak to, co se kreslí, je prostě, že tam je nějaká buněčná membrána, pak jsou tam jako nějaké organely a ty organely plavou ve vodném roztoku, kterému se říká cytoplazma nebo cytozol, a v podstatě máme představu, že ten vnitřek té buňky je něco, co když si dáte do skumavky, tak to bude takový jako průzračný roztok. Jo? Tak to není. A tady tohleto video, který teda už jste jednou viděli, já vám pustím ještě jednou, je relativně nedávno vytvořený 3D model teda bakteriální buňky. Je to jedna z nejmenších a principiálně nejjednodušších bakterií, které existují, Mycoplasma genitalium, která je opravdu jenom asi 145 nanometrů velká, je teda mnohem menší než naše buňky, výrazně menší. Je mnohem jednodušší, protože je taky menší, obsahuje vlastně docela malé množství komponent. Nicméně je to opravdu věrný v uvozovkách model toho, jak ta buňka vypadá, a vznikl tak, že ti vědci a vědkyně v podstatě analyzovali kompletně složení té bakteriální buňky a potom pomocí 3D modelu těch jednotlivých komponent to složili všechno dohromady na základě toho, že věděli, jaké jsou tam koncentrace těch jednotlivých komponent. To, co chci ale zdůraznit, že tady v tomto modelu kompletně chybí nízkomolekulární látky, čili ten model, který uvidíte a už jste viděli, se týká jenom vysokomolekulárních látek, to znamená proteinů a nukleových kyselin. Jo? A samozřejmě tady jsou jako nějaký lipidy. Jo? Jinak tam není, jinak jako všechny ty menší věci tam prostě vůbec nejsou. Takže ty si tam ještě musíte dopředstavit, jo? Že tam jsou všechny ty různé metabolity, o kterých trochu už něco víte, nebo si o nich budeme povídat. Slyšíte mě vzadu dobře? Jo? Když tak houkněte, kdybych nemluvil nahlas dost. Jo, takže ty všechny si tam ještě do toho musíte vložit. Jak už jste viděli, uvidíte na tomhle videu, tak tenhle ten klasický intuitivní model prostě vůbec není pravda. Takže teď se díváme zvenku na buněčnou membránu. Takhle se membrána odstranila, tohle je cytoplazma. Jo? To cytoplazma je prostě absolutně zahuštěný prostředí, ve kterém jeden protein vedle druhého je. Tam ty špagety, fuzily, asi možná by to byly, jsou nukleové kyseliny, čili bakteriální nukleoid, a jsou tam nějaké RNA. A to zacílilo, myslím, na ribosom, jo? Nebo teď si nejsem úplně jistý, co to je. Tohle je bakteriální buňka, to znamená, můžeme si říct, nechám to ještě párkrát běžet, můžeme si říct, že můžete si to snadno najít, když se podíváte na Mycoplasma cell model, tak vám to vyskočí první na Google, jo, není to těžký najít. Čili i když je to bakteriální buňka, tak ty savčí buňky si můžeme představit, že zase tady v tomhle nebudou tak příliš odlišné. Ta koncentrace
proteinů v cytoplazmě lidské buňky, nebo savčí buňky, typnul by si někdo, jaká ta koncentrace je? Normálně běžné cytoplazmě, jaká je koncentrace proteinů? Tak to si řekněte, ale jako v, řekněme, v gramech na litr. Jako typujte, předpokládám, že to někdo... Prosím? 10. 400. 600. 1000 gramů na litr, no, OK. 600. 420, super. Jasně, vidím, že už se pohyb, už se to jako zacilujeme. Je to, teď to bude znít jako málo, jo? Ale je to zhruba 100 gramů na litr, což není zas tak málo, protože zaprvé se tam musíme představit, že tam nejsou jenom proteiny, ale je tam taky spousta jiných věcí. Zároveň koncentrace 100 gramů na litr je zhruba koncentrace vaječného bílku, koncentrace proteinů ve vaječném bílku. Jo? Takže když si představíte vaječný bílek, tak takový jako polorosilovitá věc je, co je naše cytoplazma. Vypadá pravděpodobně, kdybychom ji namodelovali, tak by vypadala nějak takhle, až na to, že by mezi těmi jednotlivými barevnými obláčky proteinů prostě byla spousta těch dalších nízkomolekulárních látek, které jsou tam taky, a samozřejmě vody. Takže tenhle ten obrázek budu rád, když budete mít v hlavě a kdykoliv, když... Já už to teda s dovolením radši vypnu, aby vás to nerušilo. Zároveň si ale všimněte, že už v téhle přednášce a potom všude my budeme pořád předpokládat, že ta cytoplazma je v podstatě ten vodní roztok, ve kterém jsou nějaké koncentrace nějakých věcí. Proč to tak je? Je to tak proto, že kdybychom počítali s buňkou takhle, tak by většina těch jevů, které pozorujeme a kterým nějakým způsobem rozumíme, bylo strašně složitý matematicky prostě spočítat a namodelovat. Jo? Takže pro jednoduchost většinou předpokládáme, že to je teda nějaký vodní roztok, vlastně předpokládáme, že to je zředěný vodní roztok. Jo? Zředěný vodní roztok nějakých jako věcí, což prostě není pravda. Ale budeme to dělat i nadále. Ale mějte v hlavě pořád, není to pravda. Jo? Takhle dopravy buňka vypadá. Fajn. Když se podíváme na tělesnou tekutinu, taky běžně rozdělujeme do dvou částí, a to je tedy intracelulární tekutina a extracelulární tekutina. Na tom asi není nic jako extra zvláštního. Intracelulární tekutina je ta v buňce, extracelulární je ta mimo buňku. A tu extracelulární potom ještě dělíme, teď už teda v medicíně spíš, dělíme na další dvě podskupiny, a to je tekutina intravazální, což znamená, to je tekutina, která je v cévách a myslí se tím převážně v krevních cévách. Samozřejmě lymfa by patřila mezi intravazální tekutinu, ale obvykle se tím myslí v krevních cévách. Takže intravazální a potom extravazální, to je ta, která je mimo cévy, ale není v buňkách. A té extravazální tekutině se většinou říká intersticiální tekutina. Intersticiální, což znamená, že je prostě mezi buňkami. Jo? Takže není v cévě, ale je prostě nějak jako omývá přímo ty buňky. Takže intersticiální IT. Nevím, asi se to tak neskracuje IT, ale intersticiální. IS možná. Ha? Jestli bych to napsal? Je to celý slovo. To neuvidíte, že zase? Intersticiální. Intravazální. Vás je céva. Z hlediska medicíny nás obvykle, jako z hlediska nějaké diagnostiky nebo tak, tak nás zajímá převážně ta intravazální tekutina, to znamená v převážné většině krev a nějaké její deriváty. Proč? Protože je snadné se k ní dostat. Dostat se k intersticiální tekutině je většinou nějakým způsobem komplikovaný, ne že by to nešlo, ale používá se to spíš někde ve výzkumu. Většinou prostě, když potřebujeme od pacienta nějaký vzorek
tělesné tekutiny, tak ho prostě někam píchneme a vytáhneme krev. Ještě jednou teda prosím, ta intersticiální tekutina, tak to je? To je tekutina, která je mimo buňky, ale zároveň není v cévách. To znamená, to je ta, která umývá přímo ty buňky. Je to tkáňový mok. Jo, to je intersticiální tekutina. Bezva. To je jenom rychlé dělení. Prosím. Tak, pojďme se teďka podívat na složení těch dvou typů tekutin, to znamená intracelulární a extracelulární, protože jejich složení je v něčem podobné a v něčem se liší. A jsou to právě ty rozdíly mezi intracelulární a extracelulární tekutinou, které vedou ke vzniku zajímavých jevů, které jsou velmi důležité pro fungování našeho organismu. Obě tekutiny, intracelulární, extracelulární, samozřejmě jejich hlavní složkou je voda. Super. Nezapomínejte na to, když se pak ptáme třeba ve druhém ročníku ústní zkoušky, všichni zapomenou na vodu, vyjmenují všechno až po stroncium prostě, a který tam není normálně, ale prostě vyjmenují všechno a pak zapomenou, že tam je ta voda. Takže hlavní složka je voda. Ty další složky potom rozdělujeme na vysokomolekulární, makromolekulární a nízkomolekulární. Jo, to je takové jako klasické dělení, které se používá. Ty vysokomolekulární nebo makromolekulární látky, které najdeme jak teda extracelulárně, tak intracelulárně, tak zahrnují proteiny, nukleové kyseliny. Jo? Proteiny, nukleové kyseliny jsou ty vysokomolekulární látky. Jo? Samozřejmě můžeme tam najít nějaké jako polysacharidy a tak podobně, ale to, co je hlavní, jsou teda proteiny a nukleové kyseliny. Ty najdeme jak intracelulárně, tak samozřejmě extracelulárně a jejich identita, to znamená to, o jaké proteiny jde, se samozřejmě taky liší. Nebudu zacházet, budeme se to učit v dalších přednáškách, si budeme říkat, jaké proteiny jsou v plazmě a tak dál. Jo, takže teď nemusíme tady řešit, které jsou kde. Jenom to, co řeknu, je, že koncentrace proteinů v té intersticiální tekutině je nejnižší. To znamená, v té intravazální v krvi je vlastně docela hodně proteinů, intracelulárně je mega moc proteinů, jo, v té intersticiální tekutině je jich podstatně méně. Tak to je jenom taková jako zajímavá věc, co se týče proteinů. Ty nukleové kyseliny, ty jsou spíš buňce schované v nějakých kompartmentech a to jsou věci, o kterých už jste se učili nebo učit budete. Co se týče těch nízkomolekulárních složek, tam samozřejmě teda hlavní voda a potom jich existuje prostě obrovská šíře, obrovská spousta. Jo? V podstatě by se dalo říct, že všechny ty různé metabolické intermediáty, o kterých se budeme bavit, tak to jsou všechno součásti intracelulární tekutiny, protože tam jako někde nějakým způsobem existují. Stejně tak se budeme bavit o složkách, jedna z dalších přednášek o složkách krevní plazmy, kde prostě jsou ty klasické jako věci, živiny, různé glukóza, mastné kyseliny a tak podobně. Takže ty nízkomolekulární složky, zejména ty organické, prostě jich milion. To, na co se chci ale teď zaměřit, je podmnožina nízkomolekulárních látek a to jsou jonty. Nebo se jim taky často v medicíně říká elektrolyty. Historickým názvem. Ale jsou to jonty. Proč se na to chci zaměřit? Protože v tom jontovém složení nebo v koncentracích jontů mezi intracelulární a extracelulární tekutinou jsou docela zásadní rozdíly. A ty zásadní rozdíly vedou, jak už jsem říkal, ke vzniku některých zajímavých věcí. Takže pojďme se podívat, jak se liší jontové složení nebo složení elektrolytů v extracelulární tekutině a v intracelulární tekutině. Pak si řekneme, co by to mohlo způsobovat. Tak. Když bych se zeptal, třeba už to, nebo skoro určitě to někteří budete vědět, co je hlavním kationtem, jo, co je hlavním kationtem extracelulární tekutiny? Super, je to sodík. Zatímco hlavním kationtem intracelulární tekutiny je traslík. Bezva. To ještě udělám jinak.
sodík, napíšu draslík. Tak, zase někteří už to třeba budete vědět. Jaké jsou ty zhruba koncentrace tady těchto iontů v extra a intracelulární tekutině? To znamená, v extracelulární tekutině, kolik byste si typli, nebo kolik jste slyšeli, že by tam mohlo být sodíku zhruba? 142. Řekněme, 145 třeba řekněme. Milimolů na litr. Milimolů na litr. A kolik bylo v intracelulární tekutině? Není to stejně, jo? U sodíku, jo, proto jsme si řekli, nebo proto někteří z vás řekli, že zatímco v extracelulární tekutině tím hlavním kationem je sodík, tak v intracelulární tekutině je tím hlavním kationem draslík, jo? Takže ho tam není stejně. Jo, tyhle dva ionty jsou v podstatě, by se dalo říct, jako prohozené, i když, jak uvidíme, tak nejsou úplně prohozené. Tady zaznělo někde 10, to si myslím, že je docela dobrý číslo, já napíšu 12, protože to mám napsané v papíře, ale 10 je, řekněme, jako plus minus fajn. Zase jsme v milimolech na litr. Bezva. Co s tím draslíkem? V extracelulární tekutině, čili pokud to někdo znáte, tak si představte v krvi, v plazmě, 4,5 beru. No, milimolů. A v té intracelulární? Zhruba? No, je to zhruba, taky napíšu 140, jo, je to čili o trošku méně než toho sodíku, ale tak zhruba takhle nějak by to mohlo být. Tak, hlavním aniontem tady těchhletěch... respektive chloridový anion, ale jasně. Jsou někteří lidé, kteří jsou docela citliví na to, že se říká chloridy a ne chlor, protože to není chlor, ale to jsou chloridový anion, jasně. V extracelulární tekutině... ne, ještě si řekněme, kolik toho chloridu tam je asi. V extracelulární tekutině řekněme 100. Zhruba. V intracelulární tekutině... to už asi nikdo moc vědět nebude. Papíru mám napsané 3, tak dáme třeba 3. Ono se to samozřejmě pohybuje v nějakých rozmezích. Teď nejde úplně o ta rozmezí. A dalším významným, ono už to tady zaznělo, i když vlastně to zaznělo něco jiného, dalším významným aniontem těch obou tekutin, fosforečnanový a hydrogen uhličitanový, jo? Takže to jsou ty dva další super významné anionty, budeme je potom potřebovat i pro ty pufry a pro to pH. Takže když si vezmeme bikarbonát, tak zhruba 25 v krvi, to je něco, co pak se postupem budete učit, intracelulárně ho méně, zhruba řekněme 10. A co se týče fosfátového, píšu PI. Setkali jste se už někdy s tady s touhle zkratkou P s indexem I? Prosím, setkal se s tím někdo? A tak zkusíte vysvětlit, co to znamená? Organický fos. Akorát ne organický, ale anorganický. Jo. Takže PI znamená anorganický fosfát. Proč se to takhle divně píše? Proč prostě nenapíšu fosforečná nebo něco takového? Píše se to proto, že ten fosfát existuje v mnoha různých formách podle pH. Jo? Fosforečná, hydrogen, fosforečná, dihydrogen, fosforečná, kyselinu fosforečnou moc v těle neuvidíte za běžných okolností. Takže jsou různé formy fosfátů. Takže aby se nemuseli vypisovat, tak se napíše P jako všechny fosfáty dohromady. A to I je teda z anglického inorganic, ne, jako anorganický, protože máme v metabolismu v buňkách všude spoustu organických fosfátů. Jo? Esterů s kyselinou fosforečnou, glukóza 6-fosfát, adenozin trifosfát a tak dále. Jo? Takže PI je zkratka pro anorganický fosfát, všechny fosfáty dohromady. Kolik tady máme? Zhruba 2 extracelulárně, zhruba 30 intracelulárně. Zhruba. Jo? Takže tady vidíme nějaké rozdíly, které u některých iontů jsou větší, u některých iontů jsou menší, mezi extra
a intracelulární tekutinou. A jsou to právě tyhle ty rozdíly v iontovém složení, které vedou ke vzniku membránového potenciálu. Určitě už jste, nebo někteří už jste slyšeli o membránovém potenciálu. Spousta našich buněk má elektrický potenciál, čili rozdíl nábojů na, řekněme, vnitřní a vnější straně membrány. A tenhle ten membránový potenciál na cytoplazmatické membráně je velice důležitý pro funkci některých tkání, jako je třeba svalová tkání nebo nervová tkání. Většinou jste slyšeli. Tak. Pomocí tady těchto rozdílů v iontovém složení si můžeme ukázat velmi rychlý takový model, my to ještě budeme potom probírat jako jinde, ale můžeme si ukázat velmi jednoduchý model toho, jak ten membránový potenciál vzniká. Bude to jako extrémně zjednodušeno. Představte si, že máte buňku, jsem mohl použít tuhle, ale nakreslil jsem si ještě jednu, že máte buňku, která má uvnitř plus minus tohleto, jo, pardon, já jsem tady ještě zapomněl jedny hrozně důležité anionty, a to jsou proteiny. Jo, ty proteiny fungují převážně jako anionty za fyziologického pH, takže se počítají mezi anionty, byť samozřejmě některé proteiny jsou spíš kationtové a jiné jsou spíš aniontové, ale celkově proteiny jsou považované za anionty, takže ještě tady budou proteiny, které jsou jak intra, tak extracelulární. Tak. Pojďme k tomu modelu vzniku toho membránového potenciálu. Máte buňku, která má vevnitř tady tohleto složení a máte extracelulární tekutinu, která má, řekněme, plus minus tady tohle složení. Ta konkrétní čísla můžete najít trošku odlišně, protože to záleží, o kterou část extracelulární tekutiny jde, o kterou konkrétní buňku a tak dále. Takže jako berte je, že jsou spíš jenom, abyste viděli ty rozdíly, než abyste si je zapsali, naučili se je nazpaměť, jo? Protože na to přijde čas jindy. Tak. A teď si představte, že v té buňce, ta buňka má prostě intaktní membránu a jediné, co v té membráně je, jsou kanály, nebo respektive jediné, co je otevřené, jsou kanály, proteinové molekuly, které umožňují průchod něčemu. A tohle jsou kanály, které umožňují průchod draselných iontů. Jsou to draselné kanály. Jo? Nic jiného nemůže projít. Jo? Co se bude dít? Změna elektrochemického potenciálu. To zní skvěle, ale je to strašně abstraktní myšlenka. Jo? Elektrický potenciál nebo elektrochemický potenciál je strašně složitý. Tak. Tak. Těch rozdílů ve složení je tam spousta. To se netýká jenom draslíku. Jo? Ale protože jediný díry v té membráně, které tam jsou, jsou ty, které umožňují, aby prošel draslík, tak to, co se bude dít, bude, že bude procházet draslík. Respektive draselné kationty. Budou procházet ven, budou procházet dovnitř, sem a tam. Jo? Nic jiného procházet nemůže. Asi voda, ale to nechme stranou teďka. Jo? Vy jste řekl, že jak to bylo, že draslík se bude snažit vyrovnat svoji koncentraci. Tak. Ten draselný iont, velmi malý, nemá mozek, nedokáže si říct, co chce vlastně udělat. Já vím, jak to myslíte, jo? Ale proč se bude snažit, nebo jako, jak se bude snažit vyrovnat svoji koncentraci? Jasně, ale jak to ví ten draslík, kde ho víc? Přes difuzi, fajn, to je pravda. Difuze je jenom nějaký jako náhodný posun částic. Ano, je to přes difuzi. Ale jak ten draslík ví, kde ho víc a kam má jít? Ano. Vůbec ne, ta tam není. Samozřejmě, že tam je a hraje nějakou roli, jo? Ale tady v našem jednoduchém modelu nic takového není. Bude malý náboj, protože těch zraslíků je tam málo, takže to je jako, že spíš tam a bude tam menší odpudivá síla, než to bude
Super, díky za tenhle návrh, jo. Není to pravda. Ale umožňuje mi to říct jednu důležitou věc. Když bychom sečetli na obou stranách, teď vám to nevíde, jo, protože tam není úplně všechno a tak, jo. Ale když bychom sečetli anionty a kationty na obou stranách, tak vám vyjde praktická elektroneutralita. Jo, to znamená, že na obou těch stranách máte v podstatě úplně přesně stejný počet záporných nábojů jako kladných nábojů. Jo? Takže v tuhle tu chvíli, kdy my jsme jakoby na začátku, tam žádný elektrický náboj, žádný potenciál není. Jo? Tady není žádný rozdíl v počtu nábojů, jo? Na začátku. On vznikne, protože chceme dostat jako membránový potenciál, jo? Ale v tuhle chvíli tam žádný není. Takže to není ten důvod. A jak si to představit, jo, tu sílu koncentračního gradientu? Jo, že je tady něco jako koncentrační magnet, který je jako tahá ven. Koncentrační gradient vytváří hrozně vysoký chemický potenciál toho obrazíku a ono chce snížit. Jako, každá To je super, to je krásný termodynamický princip, jo, ke kterému se pak taky jako dostaneme, ale je prostě v tuhle chvíli jako dost abstraktní. Myslím si, že existuje jednodušší způsob, jak si to představit. Ano, ještě tam je nějaký návrh. Ne, tohle je super, já se k tomu vrátím, jo, hned, ale... To vůbec ne, osmotický tlak vůbec ne, k tomu se dostaneme ještě dneska taky. Dobrý, díky za návrhy. Už, ano? Pojďte. Jo. Super, jo. Nejjednodušší způsob, jak se to představit bez nějakých abstraktních termodynamických principů, jako je chemický potenciál, jako je entropie, které tam samozřejmě hrajou roli, jo. Ale mnohem jednodušší je představit si, prostě, že to je statistický proces, jo, což pak jde i k té statistické termodynamice, a že prostě, když je víc draselných iontů tady, na nějakou jednotku prostoru a méně tady, tak čistě statisticky vzato, když oni budou volně si proudit sem a tam, tak ta pravděpodobnost, že ten draslíkový kation vyleze ven, je prostě větší, než že vleze zpátky dovnitř. Jo? A tahle ta statistická pravděpodobnostní nerovnováha trvá v podstatě principiálně do té chvíle, než se ty koncentrace vyrovnají. Jo? Super. Jo? Máte pravdu s chemickým potenciálem, to všechno jako je pravda, jo? Ale nevím, jestli je to úplně dobrý způsob, jak si to představit. Takže, co se bude dít je, jak jste správně řekli, draselné kationty budou vytýkat ven, jako oni budou vtýkat i dovnitř, ale ve výsledku ten celkový směr bude, že budou vytýkat ven. Tak. A protože samozřejmě ty draselné kationty jsou kladně nabité, tak to znamená, že odvádí kladně nabité ionty zevnitř buňky ven. Znamená to, že ten vnitřek té buňky se začne stávat relativně negativním oproti okolí té buňky, které se začne stávat relativně pozitivním. Elektricky za to. Jo? Tak. Kdy se to zastaví? Ano? Ještě otázku, jak se dám jako vysvětlit, že jako v případě, když dochází k tomu vyrovnávání těch koncentrací na draslíku u těch buňky, tak jak je jako možný, že v té buňce, tak je toho draslíku jako mnohem víc? No, to si teď řekneme. Kdy se to zastaví? Kdy se tenhle proces zastaví? Dokud se nikdy se nezastaví, super, to se mi líbí, tenhle přístup. Principiálně se nikdy nezastaví, samozřejmě ty ionty pořád budou proudit, ale není to tak, že se to zastaví až ve chvíli, kdy se vyrovnají ty koncentrace. To, což odpoví na vaši otázku, proč je tam teda, jako, jak je možný, že tam je rozdílná koncentrace, když by to mělo všechno utíct, že jo, ten draslík, jo, neuteče. Super. Takhle to přesně je. To znamená, ta difúze draslíku bude pokračovat tak dlouho, dokud ten negativní náboj uvnitř vlastně nevytvoří dostatečně velkou sílu elektrického pole, která naopak zase ty pozitivně nabité draslíky začne tahat dovnitř. Jo?
A tyhle ty dvě v uvozovkách síly, jedna z toho je reálná síla, ta druhá není síla, to je nějaký statistický pohyb, ale když se tyhle ty dvě síly, tomu budu říkat, vyrovnají, tak se ten proces zastaví. Nezastaví, pořád běží, pořád jako ty jonty běží sem a tam, ale už se nebude měnit koncentrace a už se nebude měnit ten náboj. A tímhle se dosáhne takzvaný rovnovážný náboj nebo rovnovážný potenciál pro draslík a ten je někde kolem minus 90 mV. Takže dostane se ten potenciál na minus 90 mV a tam se to zastaví, to vytékání těch draselných jontů. To, co je tady hrozně potřeba zdůraznit, že k tomu, abychom způsobili velikou změnu potenciálu, elektrického potenciálu, tak nám stačí jenom strašně maličké množství jontů. Jo? Můžete si to potom někdy spočítat přes náboje, kulomby a tady tyhle jako věci, jo? Ale k tomu, abychom změnili třeba minus 90 mV na 0 mV, tak stačí přesunout z té buňky třeba jenom pár desítek tisíc jontů. Jo? Nevím, jestli vám to přijde hodně nebo málo, ale je to strašně maličko. Jo? Tam jsou samozřejmě 10 na, nevím, 9, 12, něco takového jako množství jontů. Jo? To znamená to, že přesunete 10 tisíc. Vlastně vůbec ani nezmění koncentraci těch jontů v buňce. Jo? Když ji změříte, ona je vlastně furt stejná, protože vám uteklo jenom hrozně malinký množství, ale vytvoříte tady tenhle ten velikánský potenciál. Jo? Takže tohle je takový jako nejjednodušší model toho, jak vzniká membránový potenciál a tenhle ten jednoduchý model je založený pouze na tom, že máme rozdílnou koncentraci draselných jontů venku a uvnitř. Vteřinku. Realita je samozřejmě mnohem komplikovanější. Reálné buňky nemají otevřené jenom draslíkové kanály, mají otevřené spoustu jiných kanálů, mají sodíko-draslíkovou pumpu, která prostě je elektrogenní a pumpuje nějaké věci tam a tyhle všechny věci pořád běží dohromady. Proto taky většina našich buněk nemá potenciál minus 90 mV, ale má ho většinou méně negativní, protože tam hrají roli jiné jonty a jiné procesy. Jo? Takže realita je mnohem komplikovanější, nicméně tohle je nějaký jako z mého pohledu aspoň nejjednodušší způsob, jak si představit, kde se tam ten potenciál vůbec jako vezme. Jo? Tam dotaz. Jo, rovnovážný potenciál pro draslík. Jo, protože stejně tak můžeme nadefinovat rovnovážný potenciál pro chloridy a tak dál, ale to nechci teďka úplně tady komplikovat. Ano. A jak buňky ví, že uvnitř musí být draslík a venku sodík? Jo, čili ta otázka v podstatě je, jak se stane, že jsou tam tady tyhle ty rozdíly v tom jontovém složení. Velmi dobrá otázka a stane se to proto, že tam právě máme v buňkách různé typy pump, které udržují to změněné jontové složení té intracelulární tekutiny. Jo? Takže když tam zazněla ta sodíkodraslíková pumpa, ta je super důležitá, ale je relativně málo důležitá pro ten samotný potenciál, ale je důležitá právě pro udržování toho rozdílného složení ovnitř a vně. Jo? Takže ty buňky si udržují tady tuhletu koncentraci pomocí aktivních transportních mechanismů. Zase o nich budeme mluvit v další přednáška. Super, ano. Přesně tak, jo. Ta sodno-draselná pumpa, její úkol je hlavně udržet to rozdílné jontové složení. Ona je elektrogenní a přispívá taky k tomu potenciálu, ale to není to nejdůležitější a přispívá relativně málo. Jo. Bezva. Tak, tímhle jsme se tím membránovým potenciálem a tím, že někdo to tady navrhl, tak se dostáváme k dalšímu jevu, který se na těch membránách objevuje, a to je osmóza. Co už jsem tak slyšel od kolegů, kolegyň, kteří s váma měli semináře, tak jsem pochopil, že osmóza je něco, co ne vždycky je úplně dobře asi pochopitelný, o co tam jde. Co je osmóza? Když tak jenom zvedněte ruku, abych věděl, kdo mluví. Ano.
OK, já si z toho vezmu to, co bylo správně. Osmóza je jev, při kterém rozpouštědlo prostupuje semipermeabilní polopropustnou membránou z místa, kde je vyšší koncentrace rozpouštědla, do místa, kde je vyšší koncentrace rozpuštěných látek. Jenom zvedněte ruku, jestli jste tuhle definici už někdy slyšeli, nebo jestli ji mám nějak víc dobře, super, jo? Tak většina z vás jako tohle už slyšela. Proč jsem řekl, že si z toho beru jenom tu věc, která je správně, a ne tu věc, která není správně? Jo? Vy jste totiž říkal, že jde o koncentraci iontů. Jo? Nejde o koncentraci iontů. Jde o koncentraci jakéhokoliv jako rozpuštěné látky, nebo většinou to tomu říkáme jakýchkoliv osmoticky aktivních částic. Tohle je věc, která si uvědomuju, je často nepochopená nebo prostě nějakým způsobem zapadne, že osmoticky aktivní částice jsou, a teď to trošku zjednoduším, jo, ale principiálně jsou to jakékoliv rozpuštěné věci, které nejsou to rozpouštědlo. Jo? Takže zase, abychom si to představili jasněji, tak tady, jako jsme měli membránu, která byla propustná pro draselné ionty, tak můžeme mít membránu, já teď ji nakreslím jenom takhle jako lineárně, je to membrána, která je propustná pouze pro vodu. Bavíme se o lidských buňkách, celou dobu se budeme bavit o lidských buňkách a lidském těle a tak dále, tak používáme vodné roztoky. Jo, v jiných roztocích to může fungovat trošku jinak, ale principiálně ty principy jako jsou skoro stejné. Takže máme dva vodné roztoky, nebo můžeme si představit, že na jedné straně je jenom rozpouštědlo, jsou jenom molekuly vody, a na druhé straně jsou molekuly vody a mezi nimi jsou nějaké rozpuštěné částice. Tak, to, co ten jev osmózy popisuje, nebo to, co říká, je, že v téhle té situaci, když máte membránu, která jenom umožní vodě a ne těm rozpuštěným látkám, aby prostupovaly, tak se bude dít to, že ta voda začne prostupovat do té části, kde je jakoby nižší koncentrace vody, protože tam jsou nějaké jiné věci, jo, tak dlouho, dokud se buď ty koncentrace nevyrovnají, což se většinou nestane, nebo dokud tady nevznikne tak velký tlak, který jakoby začne tlačit proti tomu, až dojde k rovnováze. Jsem to řekl tak jako rychle, klasický, co se ukazuje, je, že máte skleněnou trubici, tady je ta membrána a ta voda se vytlačí tak, že vlastně ten hydrostatický tlak se vyrovná tomu osmotickému tlaku. Jenom zvedněte ruku, jestli jste tuhle věc viděli, nebo jestli to mám ještě dovysvětlit. Zvedněte ruku, jestli jste ji... No, ale už to nejsou úplně všichni. Zatím to nechme u toho, abych nemusel úplně zacházet tady do detailu tohle. Zatím to nechme tak, že prostě to rozpouštědlo bude prostupovat, jo, tou polopropustnou membránou. A to, že bude prostupovat, tak se vlastně začne tlačit. Představme si, že to je uzavřený prostor, jo, ať je to úplně nejjednodušší. Je to uzavřený prostor a jak prostupuje to vteřinku, jak prostupuje to rozpouštědlo, tak prostě tady bude větší tlak, protože tam prostupuje to rozpouštědlo. Jo? A tenhle ten tlak, který se tam ustaví, se jmenuje osmotický tlak. Velmi jednoduše řečeno, ano? Vy jste hovorili, že to je vlastně příchod osmoticky aktivních částic? Ne. Je to průchod... To, co prochází tou semipermeabilní membránou, je rozpouštědlo. To, co se liší mezi touhle stranou a touhle stranou, je, že tady máme nějakou koncentraci rozpuštěných látek, osmoticky aktivních částic, zatímco tady je ta koncentrace nižší. Jo? Nebo jsou různé ty koncentrace. Jo? To, co prostupuje, je rozpouštědlo a liší se koncentrace nějakých rozpuštěných látek. Jo? Znova zdůrazňuju, nejde o ionty. Osmoticky aktivní částicí může být glukóza, může to být kus nějakého proteinu, může to být aminokyselina, může to být vícenásobně nabitá věc, může to být úplně nenabitá věc, může to být malá věc, může to být velká věc. Jo? Samozřejmě, když do tady tohohle experimentu, do té vody hodíte židli,
tak ta židle patrně bude mít zanedbatelný osmotický efekt, protože to prostě není mikroskopická částice, která je schopná účastnit se těchto dějů. Jo? Takže když ty molekuly začnou být příliš veliký na to, abychom je mohli považovat za rozpuštěný, tak oni přestanou vlastně dělat tohle. Jo? Takže židle už není osmoticky aktivní částice, ale různý velikosti mikroskopických částic ten osmotický tlak nebo ty osmotické jevy můžou vyvolávat. Ano. No a u koloidních už je to taky trošku problémat, nebo jako můžete, jo, nechci dávat nějakou jako hranici velikosti, jo, spíš je dobrý, abyste si řekli, všechno je osmoticky aktivní, jo, je to lepší, než aby, jako jste si říkali, třeba jenom ionty, nebo jenom nějaký malý molekuly, ne, prostě skoro všechno, s čím se setkáme, vytváří tady ten osmotický jev. Ten osmotický tlak, Já vám napíšu vzoreček, jo? Ale vůbec to není důležité, abyste ten vzoreček znali. Osmotický tlak, velké P, se vypočítá tak, že vy násobíte Boltzmannovu konstantu termodynamickou teplotou a koncentrací. Nemusíte tohle vůbec vědět, není to důležité. Proč to ale kreslím? Jediný, na čem to závisí, kromě teda Boltzmannova konstanta teplota je teplota, ale ta další věc, na které to závisí, je v podstatě rozdíl té koncentrace a nezávisí to vůbec na tom, co to jsou za látky. Jo? Takže není to tak, že by třeba glukóza vyvolávala větší osmotický tlak při stejné koncentraci nebo chlorid sodný nižší. Jo? Je to úplně jedno. Když budete mít mix sodných kationtů, draselných kationtů a glukózy, tak když budou mít stejnou koncentraci jako mix kyseliny stearové, nevím, inositolu a něčeho, jo, litia, tak to závisí jenom na jejich koncentraci. Nezávisí to na tom, co to jsou za molekuly. Jo? Vlastně jakýkoliv rozpuštěný soluty vám vytvoří stejný osmotický tlak, pokud mají stejnou, nebo ten rozdíl koncentrací, pokud je stejný. Dává tohleto, nebo takhle. Pomohlo to někomu líp pochopit proces osmózy? Zvedněte ruku. Ještě jednou trošku víc nahlas. Přesně tak. Všechny ty částice se počítají dohromady. Jo? Vůbec to nerozlišujete. To, co je ale potřeba si uvědomit, je, že když nějaká látka, jontová látka, disociuje, tak je potřeba obě nebo všechny tři nebo prostě všechny ty částice, které disociací té látky vzniknou, počítat jako samostatné částice. Jo? Takže když máte jednomolární roztok NaCl, tak reálně tam budete mít dvoumolární koncentraci osmoticky aktivních částic. Jo? Když budete mít jednomolární kyselinu octovou, no, to by bylo trošku složitější počítat, když budete mít jednomolární kyselinu chlorovodíkovou, s tím zase se těžko pracuje, jo, ale prostě tak máte dvoumolární koncentraci osmoticky aktivních částic. Jo, takže všechno to, co vám disociuje, tak musíte počítat jako samostatné částice. Důležitá věc. Ano. Jezera, to se potom nějak do té rovnice na ten tlak vlastně cesto Ičko, že či za to nedá vyrovnat, nedá v podstatě cestu PV rovnicu vyjavit, PV se rovná NRT, v podstatě aj ten osmotický tlak, akorát to péčko nahradí tím písmenkom. Tím se dostávám tímto dotazem, který naprostá většina z vás neslyšela. Jestli to nelze odvodit v podstatě, nebo jestli to není ekvivalent stavové rovnice ideálního plynu, se dostáváme k tomu, jak tohle vysvětlit, jak vysvětlit osmotické jevy. Na první dobrou by asi většina z vás, a já taky, bychom řekli, že ten mechanismus, že to, proč to takhle funguje, je ekvivalentní tomu, nebo je podobný, nebo stejný, jako jsme si říkali u toho draslíku. Jo? V podstatě by se dalo říct, voda se snaží, když použiju vaši antropomorfizaci, jo, voda se snaží vyrovnat svoji koncentraci, takže jako utíká, je to statistický proces, prostě statisticky vzato ta voda jako má větší tendenci tam jít. Takhle jsem to vždycky vysvětloval, ale pak jsem se dočetl, že to je špatně.
A je to špatně proto, že tohle si představuje ten vodní roztok a tu vodu jako plyn. Nicméně voda není plyn a ty molekuly vody jsou na sebe navázané poměrně silnýma vodíkovýma vazbama a plus jsou tam nějaké další elektrostatické interakce a tak podobně. A údajně to správné vysvětlení, a já vám ten dlouhý článek plný vzorců klidně hodím na výuku, kdyby byl někdo, kdo by se na to fakt chtěl jako podívat, kde jsou popsané všechny ty různé vysvětlení, které jsou v různých učebnicích a tak, a jo, vždycky říká, to je úplná blbost, prostě takhle to není. A pak je tam teda to vysvětlení správně. Jo. Ale jestli jsem to správné vysvětlení správně pochopil, tak jde o to, že v podstatě v čisté vodě na sebe ty molekuly vody působí nějakým tlakem. Jo? Když tam do té čisté vody vložíme nějaký solut, tak ten solut změní ten tlak. Můžeme si to představit třeba tak, že ty molekuly toho solutu vlastně jakoby na sebe navazují část té vody a tím pádem ona už tolik na sebe netlačí. Jo? A to, co vytváří osmotický tlak, je potom ten rozdíl těch tlaků vody. Zní to dost jako přesvědčivě, protože údajně ten difúzní model, který bych normálně já použil, že to je jenom difúze a že to je prostě nějaký statistický proces, prý nevysvětluje spoustu jiných jevů, které jsou spojeny s tím osmotickým, nebo s těma osmotickýma jevama, takže je prostě špatně. Jo? A jde o to, že prostě tam opravdu v tom roztoku jsou nějaký tlaky a ty tlaky jsou nerovný a proto ta voda začne se doslova tlačit do té druhé části. Ano? Co to je solut? Jo, solut je rozpuštěná látka. Jo, takže solut může být cokoliv, co tam je rozpuštěné. Ano? Já jsem teď z toho obrázku dostal takový dojem, že jenom na jedné straně ty membrány jsou ty osmotické aktivní části. To by v reálu nemohlo nastat. Že by na jedné straně byla 100% koncentrace osmotické aktivní látky. Ne, to by nemohlo nastat. Nebo jako asi mohlo, ale to nějak nedává úplně smysl. Ne, tady ty velký kolečka jsou ty rozpuštěné věci a ty malé tečky jsou voda. Takže tady je čistá voda a tady je voda s něčím jiným. To nevyrovná tu koncentraci. Nebo takhle. Teoreticky může, jo. Ale to, jak jsem to tady nakreslil v uzavřeném systému, tak ta voda, jak se tlačí sem, opravdu tlačí, jak teď už vím taky, se tlačí sem, tak nakonec tady vznikne tak velký tlak, že ten tlak, který sem tlačí, se vyrovná tomu, který je tam a vlastně ta difuze přestane, nebo difuze, není to difuze, je to tlak, skončí. Jo? No i tam by se dalo říct, jako snaží se vyrovnat koncentraci, ale v jednu chvíli už ten tlak, který tlačí zpátky, je tak velký, že to jakoby nikdy nedokáže. Jo? Vysvětlit se dá lecos, ale evidentně je to někdy blbě, jo. Ale jo, takže taky bych to nějak dokázal říct, proč to nejde, jo, ale takhle nějak. Dám vám tam ten článek, počtěte si. Je to docela, i pro mě je to docela zajímavý, že bych neměl říkat tu takovou tu teorii. Oni tam hrozně zesměšňujou ty lidi, co používají tu difuzní teorii, takže. Poslední věc, kterou k tomu chci říct, a pak si dáme krátkou přestávku, je, možná jste někteří slyšeli o technologii, nebo jak to říct, který se jmenuje reverzní osmóza. Jenom zvedněte ruku, jestli jste o ní někdo slyšeli. OK. Zkusil by někdo z vás, co jste o ní slyšeli, říct, na co se používá reverzní osmóza? Třeba na ocelování mořské vody. Principiálně se používá na vytváření čisté vody. Jo? Jak to funguje? Funguje to tak, že máte úplně stejný setup, jo, až na to, že máte, zjednodušeně řečeno, máte tady píst a tím pístem tlačíte na tu znečištěnou vodu nebo mořskou vodu nebo cokoliv dalšího. Prostě tlačíte a tím tlakem přes tu polopropustnou membránu vy protláčíte tu čistou vodu a tady máte destilovanou čistou vodu nebo prostě ocelenou vodu nebo cokoliv dalšího. Jo? Je to mnohem méně energeticky náročné než destilace, takže i třeba my tady v laborce používáme reverzní osmózu, abychom si udělali jako velmi čistou vodu pro nějaké jako experimenty a tak dále. Jenom jako rychlá zmínka, která vám to může dát do něčeho, co se vlastně i docela běžně nějak jako používá na různé věci. Fajn. Ano?
Tady pro tu reverzní osmózu, to jsou nějaký polyfluorované polymery. Nějaký jako teflon nebo něco takového. Ale detaily úplně neznám. Pojďme si dát pětiminutovou přestávku, jo, takže začneme ve čtvrt. Teda podle těchto hodin ve čtvrt, já nevím kolik, jestli jdou dobře. Super, já už to úplně neukřičím tak, abyste mě všichni slyšeli, tak aspoň to. Bezva. V té druhé části přednášky se budeme bavit o pH a pufrech, takže se ještě zeptáme, jestli jsou nějaký dotazy k tomu, co jsme si říkali v první, kdyby vás něco napadlo v průběhu té přestávky. Jo, byl tady dotaz, který možná je fajn, nebo respektive tu jeho odpověď je fajn zopakovat. Ten dotaz byl, když se bavíme o osmotických jevech v buňkách, nebo mezi buňkama a extracelulární tekutinou, jak ta voda z buňky a do buňky prochází? Jak funguje ta polopropustná membrána, respektive jak funguje ta její propustnost? Jo? Existují různý způsoby, jak se molekuly vody můžou dostat skrze biologické membrány, skrze fosfolipidové membrány. Je pravda, že voda je relativně malá, nebo je docela dost malá molekula, takže je schopná se opravdu dostat mezi ty fosfolipidy a projít tou membránou. Ten prostup tenhle není nějak jako extra rychlý a proto naše buňky mají speciální kanály, které se jmenují akvaporiny, a skrze ty akvaporiny prochází naprostá většina vody z buňky a do buňky. Jo? Takže většina vody neprochází tady těmahle, jako že by se tunelovaly skrz. Jsou situace, kdy se to děje, ale hlavně jsou to akvaporiny, které teda nejenom, že těm buňkám umožňují vyměňovat si vodu docela rychle, ale taky jim umožňují, aby si regulovali to, jak se ta voda vyměňuje. A když se potom ve druhém ročníku budeme bavit o tom, jak fungují ledviny, tak si tam o akvaporínech a o jejich hormonální regulaci budeme povídat. Jo, tak to je jenom doplnění z jednoho dotazu. Ano. A ty akvaporíny jsou teda v té polopropustné membráně? Ty akvaporíny jsou na cytoplazmatické membráně a vytváří z nich tady tu polopropustnou membránu. Jo. Ale zase, jo, ta reálná biologická membrána, ta má spoustu různých kanálů, transportérů a tak dále. Jo. Takže si to nepředstavujte v tom zjednodušeným, že prostě jenom rozpouštědlo projde. Jo. Biologická membrána nechává procházet spoustu věcí a je to komplikovaný. Jsou to proteinové kanály, které umožňují jenom vodě, aby prošla. Fajn. Pojďme na tu druhou část, která se bude týkat kyselin, zásad, pH a pufru. Zase je to něco, co naprostá většina z vás už jako slyšela a vlastně dobře umí, takže já se budu snažit relativně rychle nějaké věci zopakovat a něco ukázat, co buď bude třeba trošku nový nebo zajímavý, anebo je to významný pro lidskou fyziologii a buněční fungování. Jo? Pokud někteří z vás zase budete mít pocit, že jdu moc rychle, nebo že jsem něco úplně dobře nevysvětlil pro vás, tak klidně zvedněte ruku, můžeme se tomu věnovat víc, protože jsou to docela důležitý koncepty, které tak nějak předpokládám, že už je jako znáte, ale třeba ne, jo? Takže to můžeme se k tomu dostat. Když mluvíme v biochemii o kyselinách zásadách, tak používáme Brennsterovu teorii, to znamená, bereme ty zásady a kyseliny, jakože tam jde o přesun protonů. Jo? Že kyselina je teda látka, která odštěpuje protony nebo dává protony, jo? A zásada je látka, která přijímá protony. Jo? Něco, co zase všichni už jste slyšeli mockrát, ale je docela dobrý si to jako uvědomit, že to je o čem mluvíme. Existují i jiné teorie kyselin, například Lewisova, která je nějaká obecnější, a tu bychom používali jenom při nějakých jako organických reakcích nebo tak. Takže to, o čem se budeme bavit, jsou ty Brennsterovy klasické kyseliny a jde nám tady o protony. Jenom terminologicky, já třeba, když se bavím, a nejsem sám v tom, jo, ale když se bavíme o jako vodíkových jontech H+, tak jim většinou říkáme protony, jo, protože to jsou protony. Jo. Vy samozřejmě víte, že ve vodném roztoku ty protony nejsou téměř nikdy jako nahé, jo, že jsou solvatované, to znamená, že se na ně navážou nějaké jako molekuly vody elektrostatickou interakcí, a buď je to H3O+, nebo nějaké jako násobky toho, kdy prostě vznikají tady takhle jako solvatované protony. Jo, to jsou věci asi, které jste slyšeli. Bezva.
proč je pro nás v buněčné biologii, biochemii, fyziologii člověka a tak dál důležité bavit se o pH? Je to proto, že naše tělo, naše buňky se snaží udržovat pH v nějakých relativně úzkých rozmezích. A ten důvod, proč se to snaží udržovat v relativně nízkých, čili pokud se to dostane mimo ta rozmezí, tak je problém. A ten důvod, proč to musí být v relativně úzkých rozmezích a proč je to problém, když se to dostane mimo ně, nebo takhle, to nedám jako otázku. Proč to tak je? Proč musíme udržovat pH docela úzko? Zkouším někoho, kdo ještě nemluvil. Vy jste ještě, myslím, nemluvila? Ano, čili máme nějaký pH optimum pro nějaký komponenty buněk a celého těla, ale čím to je, že je tady nějaký jako optimum a pak už nějaký pesimum, jo, nebo neoptimum, řekněme. Jo, či, co je to na molekulární úrovni, že to způsobuje, že jakmile se to pH dostane mimo to rozmezí, tak ty věci přestanou fungovat? K denaturaci čeho? Proteinu, jo. Takže jednou z těch citlivých množin látek jsou proteiny. Může dojít k denaturaci, což už je teda trošku jako extrémní situace. Jo, to v těle moc k tomu nedochází, kromě v žaludku. Jo, nebo tak. Takže může dojít k denaturaci, ale to už jsme někde fakt jako daleko od toho optima. Ale co se může stát ještě jako před tou denaturací? Zkouším někoho. Ano, vy tam vzoru. No, ale jak to přijde, že dojde k té inaktivaci? Alosterické změny, k tomu, protože jsme ještě neprobírali, tak nebudu to rozebírat, co to znamená, ale OK, nějaký změny struktury nebo aktivity, ano? Asi se nám prostě úplně rozhodí ten poměr těch jontů, které máme v tom organismu. No, poměr jontů se ani tak moc nemusí rozhodit. On se nějak může měnit, jo? Ale teď se bavíme jenom o jednom typu jontů. Teď se bavíme jenom o protonech, jo? A těch protonů je tam maličko. Jo? Jakou máme koncentraci protonů v krvi? 10 na minus 7. Řekněme, jo? 10 na minus 7. Jo? Molární. To znamená, my jsme tady o kolik? O 4 řády níž nebo 3 řády níž, než jsme se bavili o těch ostatních jontech. Jo? Takže vlastně to je zanedbatelný, by se dalo říct. Jo? A mě spíš zajímá, jako, proč jsou proteiny tak náchylný k tomu, aby s nima něco to pH dělalo. Teď už se začínáte hlásit furt ti stejně. Nechce někdo tady z tohohle sektoru? Tak? No, výborně. Ano, super. Jo? Proteiny jsou složení z aminokyselin, ty mají boční řetězce a ty boční řetězce některých aminokyselin, ne všech, se můžou protonovat, můžou přijímat proton, čili fungovat jako báze, anebo naopak můžou dávat proton, deprotonovat se a fungovat jako kyseliny. Jo? Znal by někdo nějakou kyselou aminokyselinu s kyselým postranním řetězcem? Jasně, asparago a glutamat a tak dále. Bezva, nějaký bazický? Histidin, lizín, super. Jo? Takže máme celý ten protein, ten je složený se spousty aminokyselin. Některé z nich můžou měnit svůj náboj podle pH. No a hold pro svoji strukturu a nebo funkci mají nějaké optimum, kde prostě musí být přesně ten správný poměr těch nábojů. A když prostě poštolujete to pH na jednu stranu, na druhou stranu, tak to přestane fungovat. Jo? Takže jeden z důvodů je, proč potřebujeme pH, udržovat pH v úzkém rozmezí, je prostě, aby nám fungovaly zejména enzymy. Jo, nejsou to enzymy, receptory a tak dále, prostě spousta proteinů. No, ale pak je tam ještě takový jako chemičtější, no tohle je taky chemický, jo, ale ještě tam je potom druhý důvod, který většinou se neříká, ale myslím si, že je dobrý ho zmínit taky, a to je, že spousta reakcí v organismu, buď metabolických teda reakcí, buď produkuje proton, to znamená při té reakci se odštěpuje proton, a nebo ten proton spotřebovává, jeden nebo více protonů. Jo? A vzhledem k rovnováhám nebo nerovnováhám, které v tom organismu by za normální okolností měly fungovat, tak když najednou změníte tu koncentraci těch protonů, tak třeba začnete tu rovnováhu tlačit na opačnou stranu a ta reakce, kterou potřebujete, aby probíhala, nebo ta buňka potřebuje, aby probíhala jedním směrem, tak najednou se začne tlačit druhým směrem. Jo? Takže jde taky o nějaké jako rovnováhy v těch reakčních
v těch reakcích metabolických. Jo? Bezva. Já jsem tady napsal pár věcí k těm kyselinám. To, co si občas jako říkáme takhle v těch jako úvodních hodinách na praktikách, je rozlišení nebo rozdělení mezi silnými kyselinami a slabými kyselinami. Věděl by někdo na základě čeho je, nebo či, jak jsou definované silné kyseliny? Od toho si pak definujeme ty slabé kyseliny. Tak, jo, čili silná kyselina, případně silná báze, tam to zase funguje jako jinak opačně, že jo, jsou teda kyseliny, které ve vodném roztoku, zředěném vodném roztoku odštěpí, jako jsou kompletně disociují. Kompletně disociují je to slovo. Tak, k tomu asi je docela dobré si napsat tu rovnovážnou konstantu, nebo definovat si tu rovnovážnou konstantu pro disociaci kyseliny. Zase je to něco, co jste asi většina z vás už viděli. Jednositná kyselina. Mohli bychom tam ještě napsat tu koncentraci vody, ale tak to už jsme hodili do té... Říkám to moc rychle? Jo, v klasické rovnovážné konstantně by tady ještě byla voda, koncentrace vody. Říkal jsem, jo, zvedněte ruku, jestli to říkám moc rychle, nebo jestli vám není jasný, co říkám. Jo. V klasické rovnovážné konstantně tady ještě by byla voda, protože to je druhý reaktant, jo. Smícháme kyselinu s vodou, ta nám disociuje. Tady, protože považujeme v těch zředěných roztocích koncentraci vody za konstantní, tak můžeme ji prostě vynásobit a vytvořit tady tu Ka. A vypadá to takhle. Bezva. Tak, silné kyseliny jsou ty, které za, jak to bylo, které kompletně disociují. Jo? Jaká bude Ka takovéhle kyseliny? Ne, teď neříkejte, co víte, ale podívejte se tady na tu definici té disociační konstanty tady. Mně bude moc. Kolem jedna. No, lebo keď kompletně disociuje, tak ta koncentrácia té kyseliny už nebude žiadna. Takže vlastně náš jmenovateľ, alebo nevím, ako tomu hovoríte v Česku, jmenovateľ, tak nebude žiadny, bude nulový. A nula nemůže být jmenovateľ, takže to nedává zmysel. Jo. Kdyby platila tahle definice, že jsou teda jako kompletně disociované, tak by měli disociační konstantu nedefinovanou, jo? Protože je to nula. Jo? Tím chci ukázat, že spousta tady těchto jako věcí je trošku, někdy na sebe naráží ten matematický popis s tím jako popisem, řekněme to. Takže řekněme si, že silné kyseliny jsou ty, které jsou většinově, jo? Většina těch molekul jsou disociované, když je dáte do zředěného roztoku. Ne všechno, ale naprostá většina z nich. Jo? Naopak slabé kyseliny jsou ty, kde máte to od půl na půl až víc těch té nedisociované formy. Jo? Dává to smysl, co teď jsem řekl? Jo? Takže jasně, tohle se říká, jsou kompletně disociované, ale prostě z hlediska matematického popisu minimálně je to trochu problém. Jo? To by prostě jako nedávalo, prostě měli byste nedefinovaný ty rovnovážní konstanty. Jinými slovy, silné kyseliny jsou prostě ty, které hodně disociují, slabé kyseliny jsou ty, které disociují míň. Najdete různé hranice toho, kde, odkud už je to jakoby silná kyselina. To, co asi my tady jako používáme, je, že ve chvíli, kdy je to méně než jedna, doufám, že to říkám správně, kdy je to méně než jedna, tak Ka, to znamená, většinou to říkáme, že pKa je více než nula, teď doufám, že já si vždycky pletu ty znamínka, ale doufám, že to dává takhle smysl, tak to považujeme za silnou kyselinu. Jo. Ale berte to, že to je nějaký jako velmi, velmi jako hrubej a jsou tam prostě nějaká jako šedá zóna mezi tím. Tak jenom, abyste se v tom takhle nějak orientovali. Tady někdo říkal přesně tu hranici a já jsem vás tak jako umlčel a řekněte ji znovu. 10 na minus druhou, no, whatever, jako, jo. Jo, 10 na minus druhou už bude určitě silná kyselina. Tak. Definici pH
znáte. Jo, to nebudu probírat. Ale když se ještě bavíme o těch kyselinách, tak vždycky mě docela baví říct něco o superkyselinách. Slyšeli jste někdy už o superkyselinách? Zvedněte ruku, jestli jste o nich slyšeli. Super, pár lidí slyšelo. Superkyseliny jsou supersilné kyseliny, které jsou definovány tak, že jsou silnější než 100% kyselina sírová. To je jejich definice. U superkyselin není to něco, co by bylo jako relevantní pro lidskou fyziologii, teda pokud se tím někdo nepoleje, nebo něco takového. Jsou to speciální kyseliny, které se používají zejména v organické syntéze. Když potřebujete na něco přilepit proton, když potřebujete něco protonovat, co vlastně zas tak moc protonovat nechce, tak vám nestačí, nevím, třeba koncentrovaná kyselina sírová, používají ty superkyseliny, které jsou třeba 1000x, 10 000x silnější než koncentrovaná kyselina sírová. V tuhle chvíli nejsilnější superkyselina, která je popsaná, je něco, čemu se říká fluoroantimonová kyselina. A je to směs pentafluoridu antimonu s fluorovodíkem. Krásný. A to si nemusíte nikam jako psát, jo, to je v pohodě. A tohle je superkyselina, která je schopná protonovat fakt tak úplně cokoliv a je to docela zábavná chemie kolem toho. Takže koho to zajímá, koho baví tyhle ty věci, tak si mrkněte se na superkyseliny. Proč to jenom tady říkám? Jednak protože to je trošku zajímavé, ale taky proto, že celý ten koncept pH, tak jak ho používáme, předpokládá extrémně zředěné vodné roztoky. Jakmile se přestaneme pohybovat ve zředěných vodních roztocích a začneme se pohybovat například ve 100% kyselině sírové, tak pH přestává mít jako platnost. Ten koncept pH je prostě nesmysl a používají se nějaký jiný věci, jako je Hammettova funkce nebo něco dalšího. Takže jenom tohle to říkám, aby jsme si uvědomili, že pro spoustu pak tady těchto jako superkyselin a nevodných roztoků a tak dál, celý ten koncept pH prostě nefunguje. Jo? Pro nás, kde se pohybujeme v lidských buňkách pH zhruba 7, tak je to super. Tady byla nějaká ruka nahoře. Jo. Už. Jo, dobře. Fajn. pH umíte a pojďme se podívat na pufry. Když se zeptám, co to je pufr, tak mi určitě někdo tamhle ze zadního sektoru odpoví, že pufr je. Jsou to tlumivé roztoky, přesně tak, čili jsou to roztoky, které jsou používané, nebo třeba i naše buňky a naše tělo je používá k tomu, aby vyrovnávalo výkyvy v pH. Jo? Máme v těle mnoho různých mechanismů, jak udržovat to úzké rozmezí a jedním z těch mechanismů, jedno z těch věcí jsou právě pufry, tlumivé roztoky. Jak vytvoříme takový tlumivý roztok? Vy mluvíte furt, já chci někoho novýho. Ne? Ano? Ještě jednou. Kyselé zásadité složky, ano, to je pravda. Jo, super, tam vzadu, no, bezva. Super, směs slabé kyseliny a její soli, nebo slabé zásady a její soli. Jo? Tohle je klasický, jak se popisuje, co jsou pufry. Je důležité říct, že to je slabá kyselina a slabá zásada. Když smícháte kyselinu chlorovodíkovou s chloridem sodným, což je sůl kyseliny, kyselina a sůl kyseliny, tak nedostanete žádný pufr. Jo? Dostanete směs chlorovodíkové se solí. Jo? Takže je potřeba, aby to byla slabá kyselina nebo slabá zásada a její sůl. Proč to tak je? Proč to tak je? Proč musí být slabá? Aby? Aby nedisociovala kompletně. Ano, ano, pravda. Tady někdo chce ještě doplnit věc. Ano. No, lehce uvolní ten proton. Teď myslíte tu zásadu nebo tu kyselinu? Jo. Nejsnadněji umí uvolnit proton silná kyselina. Jo, proto je téměř kompletně disociovaná. Jo? Ale tam by to by nefungovalo. Jo. My naopak potřebujeme, ještě vy chcete k tomu něco, ano?
Nevím, jak to myslíte, nevím, jo. Teď odpovídat, nebo teď... Jo, jasně, to by nefungovalo, jo, ale máte pravdu, bylo by to asi exotermický, jo, ale to už jsme někde jinde teďka, jo. Nám jde o to, aby v tom pufru, aby v tom tlumivém roztoku v podstatě vedle sebe existovala jak nedisociovaná kyselina, tak ta její disociovaná forma. Jo, aby prostě existovaly obě dvě, ne aby byla jenom jedna nebo jenom druhá, ale aby prostě existovaly obě dvě. Proč to tak je? No je to proto, že když tady do téhle směsi té nedisociované kyseliny a její soli, když přidáme protony, tak to, co se stane, je, že minimálně část těch protonů se naváže na tu disociovanou formu, vytvoří tu kyselinu a ta kyselina je nějakým způsobem stabilní. Takže si můžete představit, že prostě ta kyselina, nebo ta sůl její chytí část těch protonů a bude si je držet. Kdyby to byla silná kyselina, tak se žádný protony držet samozřejmě nebude. Jo? Tak je prostě všechny disociuje a jako s žádným protonem nebude chtít mít nic společného. Jo? Proto to musí být slabá kyselina tak, aby když přijde nějaký proton, tak aby byla schopná si ho vzít. Ale zároveň to pořád musí být kyselina, aby, když naopak ten proton odstraníme pryč, tak aby byla schopná ho zase uvolnit zpátky, jo, poté, když se změní ta koncentrace těch protonů. Tak, teď už vidím nějaké trošku zmatené obličeje. Tak se ptejte. K tomu mechanismu, jako jak to celý funguje, proč ten puffer funguje tak, jak funguje. Je to jasný, nebo jste to vzdali už? V té směsi kyselina sůl v tom pufru máme nějakou část kyseliny nedisociované a nějakou část její disociované formy, soli. Jo? Já používám jednositnou, nemusí být jednositná, jo? Ale většinou je. Jo? Takže máte nějakou směs obou dvou. Jo? Když přidáte protony, tak ty protony se navážou na tu část, která ten proton nemá. Jo? Na ten anion, na tu disociovanou formu. Jo? Když naopak ty protony začnete odebírat, tak ta protonovaná forma, ta kyselina, je začne uvolňovat. Jo? Je to všechno v podstatě, by se dalo říct, že se bavíme o téhle té rovnováze, o téhle jako rovnici, jo? Nebo ještě, když bych to nakreslil jako, to jsem asi měl udělat na začátku, jo? Ale když to napíšu jako chemickou reakci, tak prostě máme nějakou, když to dojde do rovnováhy, tak máme nějakou rovnováhu mezi všema tady těmahle čtyřma komponentama, jo? A do téhle rovnováhy najednou my přidáme nějaký protony. Jo? Co se stane? No stane se to, že ty protony se začnou navazovat na ten anion a posunou tu rovnováhu směrem sem, prostě začne vznikat víc kyseliny. Naopak, když začneme odebírat ty protony pryč, tak se nám ta rovnováha začne posunovat sem a ta kyselina začne uvolňovat ty protony. Jo? To, co je ale potřeba si... Nebo potřeba, možná to není potřeba, jo. Ale to, co je dobrý si uvědomovat, je, že to není tak, že ten anion, třeba když tam začnete dávat ty protony, že ten anion si je furt všechny bere, pořád si je všechny bere, to znamená, že nedochází k žádné změně pH, až pak najednou už jako jich má moc a pak to pH vyskočí, tak to nefunguje, jo. Všechno je to na základě nějakých rovnovách, to znamená, když bychom se podívali, jak ta změna pH toho pufru bude vypadat, když tady bude nějaká koncentrace protonů, kterou přidáváme a tady bude pH, tak prostě přidáváme protony, to pH se zvyšuje, ale zvyšuje se maličko, jo, a v jednu chvíli se přesáhne kapacita toho pufru a to pH se zvýší sníží dramaticky, jo, přidáváme protony, sníží se, jo, rozumíte mi, co se tam děje, jo, jdeme do kyselejšího, jo, takže není to tak, že by ta
ten anion té slabé kyseliny si prostě furt všechny bral, protože to by jinak nebyla kyselina, že jo? Kdyby si všechny ty protony bral a nepustil je, no, tak to není kyselina, jo? Proto to musí být slabá kyselina, která je někde mezi. Je schopná si ten proton vzít a je schopná ho vydat, jo? Takže my se v každé tady té části pohybujeme v nějaké části tady téhleté rovnováhy, jo? Až pak v určité chvíli se přesáhne kapacita toho pufru a to pH vystřelí. Tak, je to jasný? Já vím, že jako vždycky se setkávám s tím, že je spousta studentů, studentek, který jako nějak ten koncept je pro ně složitý. Takže se ptejte. No. Můžu se spýtat, že vlastně nám nejde o to udržet neutrální pH, ale nejde o to udržet, povedzme, slabokyslé nebo slabozásadité? To záleží na tom pufru. Jo? K tomu se taky ještě za chviličku dostaneme. Prostě vy si můžete namíchat pufr, který bude udržovat pH 4, nebo kolem 4. Jo? My v našich buňkách a našem těle máme nejvíc pufrů, který udržují zhruba neutrální pH, protože to chceme, ale jinak principiálně vzato můžete mít pufry pro jakýkoliv pH. Jo? A ono to bude udržovat v nějakém rozmezí. Ano? Jakoby jo, ano, že se tolik nevychýlí to pH, protože tahle kyselina je slabší než ten proton, jakoby, jo. Ano, můžete to takhle říct, jo. Nevím, jestli to pomůže všem ostatním, ale ano. Tak, důležitý dotaz. Jak si mám namíchat pufr, když chci udržovat pH, který není 7? Má někdo nějaký návrh? Ne, to ne. Taky, nebo jako... Teď já bych pochopil tu otázku správně. Chcete udržovat pH v nějakým rozmezí kolem nějaké hodnoty pH, anebo chcete namíchat pufr, který bude mít nějaký pH? To jsou dvě rozdílné věci. Fajn. Vysvětlím to. Největší pufrační kapacita, řekněme, nejlepší schopnost pufru pufrovat, je, když jeho pH se rovná pKa té slabé kyseliny. Zkusil by někdo vysvětlit, proč to tak je? Je to přesně tak. A k tomu, abychom si to ukázali i matematicky, tak použijeme Henderson-Hasselbalchovu rovnici, kterou si myslím, že jenom zvedněte ruku, jestli jako ji znáte. OK, sorry, tak to jsem čekal, že bude víc lidí. Omlouvám se, že jsem předpokládal, že už jste o ní slyšeli, ale nevadí to, jo? Zatím jsme ji jakoby, a teď ji až potřebujeme tady k téhleté otázce de facto. Jo? Tohle je Henderson-Hasselbalchova rovnice, stejně v přijímačkách. Dobře. Vím, že to už je dávno. Tohle je Henderson-Hasselbalchova rovnice, která popisuje pH pufru. Čili... Pokud jste se ptal na to, jak si namíchat pufr, aby měl specifický pH, tohle je odpověď. Jo?
To znamená, vy si vyberete nějakou slabou kyselinu o nějakým pKa, to je daný, to je prostě nějaká fixní to. No a potom tím, že budete měnit poměr té kyseliny a té soli, tak dostanete to pH, který chcete. Jo? Můžete to dělat takhle, jo? Můžete si koupit tu sůl a tu kyselinu a smíchat je v tom správném poměru. Nebo si třeba můžete koupit jenom tu sůl a přidávat kyselinu tak dlouho, až to dostanete to pH tam, kde chcete. Jo? Ale to už jsou jako praktické věci. Jo? To znamená, pomocí Henderson-Hasselbachovy rovnice si spočítáte, jaký poměr potřebujete těch soli a kyseliny, aby vám vyšlo to pH, který chcete. Odkud se vzala Henderson-Hasselbachova rovnice? Odsud. Jo? Tohle, když dáte minus logaritmus, tak je to pH. Tohle, když dáte záporný logaritmus, tak je to pKa. No a ten poměr HA a A je jenom přehozený, protože tam je jiný znamínko. Jo? Jo? Čili ta Henderson-Hasselbachova rovnice je jenom jako, že předěláte tady tenhle ten výraz. Vůbec to není nic jako tajemného na tom. To znamená, když tak jako já si to nepamatujete a nikdy nevíte, jestli je tady plus nebo mínus, protože ono tam může být plus i mínus, to je na tom to nejhorší, jo? Že tam, kam se podíváte, záleží na tom, kam se podíváte, protože když tyhle věci přehodíte, tak se vám přehodí znamínko. Jo? To znamená, že v některé učebnici to uvidíte z minus log, ale akorát je to přehozený a v jiné učebnici to bude z plus log, ale obráceně přehozený a proto nikdy já si taky nedokážu zapamatovat, jak to je. Jo? Jenomže je snadný si to odvodit z téhleté rovnice pro tu rovnováhu, protože tu si pamatujete vždycky. Tak, čili odpověď na otázku, jak si namíchat pufr o určitém pH, je tahle ta rovnice. Odpověď na otázku, která teda asi nebyla položená, ale přijde mi zajímavá, a to znamená, jak jakoby udělat pufr, aby nám dobře pufroval v nějakém, kolem nějakého pH, na to je odpověď, a správně vysvětlená, na to je odpověď, že potřebujete udělat pufr, jehož pH se bude rovnat pKa té kyseliny. A to je proto, jak tady kolega správně řekl, že v tu chvíli, představte si, že pH se rovná pKa, tak tenhle ten poměr bude 1. Nemusíte si to teď v hlavě počítat, pokud nejste úplně jako komfy s logaritmama, jo? Můžete mi věřit, že to takhle je. Jo? V případě, že pH se rovná pKa, tak tohle se rovná 1. To znamená, že máte přesně stejnou koncentraci té protonované a té deprotonované formy. A proto vám to... Jo, my už přetahujeme, sakryš. Ale už jsme na konci úplně. Jo? Takže proto vám ten pufr velmi dobře bude vyrovnávat výkyvy i na jednu stranu, i na druhou stranu, protože tam máme jakoby maximum obou těch forem, který potřebujeme. Jakmile se to pH začne posunovat dál od tady tohohle optima, tak ta schopnost toho pufru to vyrovnávat je mnohem menší. Hrozí se omlouvá, já jsem si myslel, že končíme v celou. Jo? Poslední věc, kterou řeknu, a je docela důležitá, ale zároveň ji budeme furt ještě opakovat milionkrát. Jo? Jaké jsou ty nejvýznamnější pufry v našem těle? To nebyla otázka, já to teďka radši řeknu, aby jsme se nezdržovali. Jo. Ale správně, jak tady zaznívá, tak jedním z nejvýznamnějších pufrů v extracelulární tekutině, ale je i v intracelulární, jo, ale zejména v extracelulární tekutině, je bikarbonátový pufr. Ten bikarbonátový pufr je trošku takový divnej. Jo. Proč je divnej? Protože za normálních okolností bychom čekali, že to bude směs hydrogen karbonátu, hydrogen uhličitanu a kyseliny uhličité. Kyselina uhličitá v podstatě neexistuje. Jo? Je to velmi krátko žijící, jako pár nanosekund to existuje v nějaké plynné fázi a jinak prostě to není. Jo? Takže prostě je to trošku matoucí v tom, že je to v podstatě směs bikarbonátu a oxidu uhličitého. Jo? Oxid uhličitý je ta kyselina, a bikarbonát je ta báze. Jo? Je to extrémně důležitý pufr proto,
že my můžeme pomocí dýchání regulovat koncentraci oxidu uhličitého a tím si můžeme vyrovnávat výkyvy toho pH velmi dobře. Jo? Čili je to takzvaný otevřený pufrační systém, protože můžeme měnit velmi snadno jeho koncentrace, což u jiných pufrů dělat nemůžeme. Nejvýznamnějším intracelulárním anorganickým pufrem je pufr fosfátový a ten se skládá z hydrogenfosfátu a dehydrogenfosfátu. Není tam žádná kyselina fosforečná, jo? Ta při normálním pH našem nemůže existovat. Jo? Takže je to hydrogenfosfát, dehydrogenfosfát. Velmi významnými pufry jsou proteiny, kterých je, jak jsme viděli na začátku, všude plná. Jo? Takže prostě velmi dobře pufrují, protože právě mají ty svoje různé nabité skupiny. Omlouvám se, že jsme přetáhli. Máte ještě nějaké rychlé dotazy v tuhle chvíli? Ne, chcete domů. Bez vás. Tak jo, díky.